Nazdar lidi, já jsem u 456 a vítejte v mém jukeboxu a nějak moc jsem rychlej a já vůbec nevím proč. Nevadí, nasadíme si kožené brnění a vrhneme se na hraní. A tak to už je otravné. No. V dnešním díle jsem přece známý s těmahle vesničanama. Potom si určitě vytvoříme nějaký palec u této vesnice, jelikož to jsou normální. Já už jsem předtím, když jsem zkoušel natáčet, jsem našel sami Číňany, oni se stojí asi hodně o vlnu, takže bude sranda aspoň. No, nechceš teda? OK. Tak si koukneme na seznam jejich. Prez, místnost do chlape, schází siliny. Stavba neprobíhá. Populace, no tak to docela hodně. Dřevo, no, mapa osady 6 board. No chce. Želvce. To dřevo jim natěžím. Hop. A. Ups, jsem vytěžil omylem hlínu. Tak tady vrátíme semka a i semínko, aby jsme jim to tady nezničili celý a oni už nemohli těžit, když mají tyhle své farmy. Jsem viděl krysu, ale tu se nejlépe zabít takhle. Pojď čičko, pojď tam. Tak. No to XP, super. Ještě nějaké to dřevo natěžíme, ať máme hned trochu peněz. Dobré na téhle verzi 1, 2, 3, že automaticky všechny dřeva jsou stejný, takže si užijeme hodně srandy se stavěním a můžeme si s tím vyhrát pomocí jungle stromu. Škoda, že to tak už nezůstává i v 1.4.2, snad teď nová verze. No, natěžíme tady sták a něco ještě prostě, jedno to pro sebe na plochu. A oni mají docela velkou náhodou tu vesnici na to, že jsem se připojil a hned se to vygenerovalo. Takže předtím jsem byl tady, ale tady už nebude. Takže my musíme nějak najít. Je tady někdo? Obchoduji s hráčmi. To si? Halo? Kam se teleportla? A proč se teleportla? Tady seš. Ale že si můžeš kopit ode mě to všechno dřevo, protože já ho nějak nepotřebuji. No, že se podává za jeden. Máme hned jeden železný, to je nádhera. No, zpátky to koupím za 2, no super. Ale ono se nám bude hodit. No. To chci tu holku. Dobře, koupím si od vás vlnu. Tak to. Abych měla jenom 3. Ne, zpátky. No, ale teď jsem promrhal hodně peněz, nevadí. Na tu. Tak. Zabil jsem ti teď, co s tím uděláš. No nic. A chci to on z toho. No, zkusím krystal, uvidíme, co to bude dělat. Nevíme. Takže ještě natěžíme nějaký ty stromy. Teď se nám to ošklivě kouslo. Ale to vůbec nevadí. No, to máme stále málo. Hej. To bychom nebyli kamarádi.
špatné je na tom, že mám teď jenom 3 srdíčka. Ale výhoda je potom na jukeboxu, že potom můžu mít zase 2 řádky srdíček. Což bude asi za hodně dlouho. Je králíček, pojď sem. Je, máme černého králíčka. Já jsem velmi úchylný na králíčky. Hlavně na černý, takže má štěstí. Udělám nějakou budku. Blbé na tom je, že když procházím dveřma, tak ho to zabijím. Takže budu mít problém s tím. Ale to vůbec nevadí, my to vyřešíme něčím, nevím čím. Tak. Takže budeme si udělat nějaké to dříví. Opět ho máme hned 64. No, já bych stejně něco postavil, oni to budou mít určitě dotazové blbé vesnice. Já si udělám vodní domeček. Já sranka. Která si grgla. Tak to je husté. Tak to asi nebude grgání. To se mi nelíbí. A tam jsme měli planktona. Plankton. Chceš zemřít? Teď si ne tak jdi. O, krystal, ten si potom zničíme. Vypadni. Prostě mě mají moc zvířatka, mě mají moc rádi. Nevím proč. Asi na mě něco vidí. Přitom já se strašně moc bojím vody, protože jsem Enderman. S králíčkem na hlavě. Králíček mě velmi uklidňuje. Zase být pryč. On mě nasouší. Ale ho jako mazličko nechci, protože mně se plankton nelíbí, takže... On si umírá na to, že je na suši. Jsem mu to ulehčil. Ulehčil jsem mu od těch pár svírajících hodinek život. Jsem velmi zlý. Takže uděláme si ještě trochu větší baráček. No, tohle to zatím bude stačit nějak. Uděláme když tak dvoupatrový. Jaj. Se nám nepovedlo. Už jsem chtěl říct, že na to potřebujeme přesně stav na tu plochu. Fuj voda. Ble. No, ale možná, ne, já už se to stakuje vlastně. Já když dostavím to, pokládám to dřevo, tak se mi tam automaticky hodí další. Což je taky velmi užitečná věcička. Ale to už se mi nelíbí. Co to bylo? Králíčku, ty mě máš rád, chceš na moji hlavu. Ty jsi vůli, že tam umřeš. Jsi hloupý králíček, jelikož chceš spáchat sebevraždu, to určitě byl ten plankton, ale já mu nevěřím. A jo, vlastně mě to tady seklo, dobré. No, jsem si nějaký to dřevo mohl si aj nechat, a to jsem jim prodával. Nevadí, spravíme to. Proč ty ovečky chodí pořád za mnou? Si myslíš, že když mám svého králíčka, tak že tady mám místo pro sebe? Ne, dobře, už odchází. To je dobře. Králíčko, teď mi spadlo. Pojď mi zpátky na hlavu, O tak!
Ty seš blbej. Up. Pojď sem. No vidíš, teď jsi umřel kvůli tvojí blbosti. To mě nějaká rybka, která mě určitě kousla předtím. Takže od teďka se omlouvám Planktonu. Sorry, myslel jsem, že jste mě kousli. Musí zase burger. No, to bude hnusný večer. Sevřen v grgání. No, takže nějak jsme se s nimi zkamarádili tím obchodováním snad. Trochu na barák máme. A jelikož už budu natáčet jen 5 minut, nebo už vlastně 3. Já bych to vozil na YouTube. Doufám, že dáte potom palec nahoru. Jestli ne, tak nedávejte ani dolů. A radši mi poraďte, jak to mám vylepšit své videa, aby se vám příště líbily. Když dáte odběr, budu velmi rád, protože bych potom mohl natáčet další videa a nejenom takovéhle krátké. Když si to vezmete, tak jsme jenom postavili dům, který nemám ani ještě osvětlený, což je velmi špatné, nevadí. Uděláme si tady díru ještě nějakou. Jsme tady měli trochu světla. No. Když budete dávat teda odběry, tak udělám další určitě videa, hned toho budu muset využít. Po mně někdo střílí. To se mi nelíbí, protože je to v mém domě. Vyrobíme hned 2 dveře. Ježišmarja, oni si pořád budou grgat. Uděláme tady postel, vyspíme se, půjdeme ještě do vesnice se kouknout, jak to tam přežívají. No tak se nepovedlo vůbec. Tak. Stáváme se možná proti dveřím, aby když na nás někdo zaútočil, tak ho kopneme do hlavy. No. Takže jsme se vyspali. Máme minutku, takže ještě to rychle schlídneme ve vesnici a shromáždíme ty informace. Postavili jsme si jakž tak... Já, delfínek! Postavili jsme si jakž tak dům. Zkamarádili jsme se trochu s vesničanama, s kterými se určitě jednou vydáme někam, pokud se nějak zkamarádíme ještě víc, aby jsme byli blížní. Ne moc, nejsme přece přiteplení. Ne maso. No. Tady, co dělá? Tady potom uděláme teda nějaké úkoly. Zabijeme pavouka. Jak děl zabil? Jo, to je to maso. Jo, hlad. Bé. Takže koukneme si, ať si můžeme vylepšit. Jo, level up, dobře. Máme level up zase. Hodíme si to do truhly, i když umřeme, to zůstane. No a příštího dílu asi čau.